Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u dalšího dílu z naší série Strašidelná a smutná místa a příběhy ze světa Warcraftu, o kterých jste nejspíš nikdy neslyšeli. Dnes nás čeká poněkud kratší, avšak smutnější příběh ze světa Warcraftu, který je nám vyprávěn přes hrsku úkolů v jedné questové linii, která je považována velkou částí komunity za jednu z nejsmutnějších questových linek z celého World of Warcraftu. Tenhle příběh, který nás totiž dnes čeká, bude vyprávět příběh Nightborn Elfa jménem Runas. Příběh Runase začíná v Suramaru, kde žil po boku svého otce Indarila a bohužel byl z neznámých důvodů vyhozen ze Suramaru, což pro všechny elfy znamená téměř jistou smrt, jelikož elfové k tomu, aby byli naživu, potřebují nějaký zdroj energie. Zdroj energie, jako byla třeba studna věčnosti, sluneční studna neboli Sunvale, anebo v tomhle případě Nightvale, který se nachází právě ve Suramaru. A jakýkoliv elf, který byl odříznutý od téhle magie, se postupem času proměnil v takzvaného Wither. Divné stvoření, které se zanechalo pouze svoje nejprimitivnější instinkty a tím pádem se proměnili v obyčejné divoké zvíře bez jakýchkoliv známek inteligence. Tenhle osud měl někdy potkat i Runase, ale ten se rozhodl, že se vydá do Azuny, kde bude vyhledávat mláďata modrých draků, kteří, jak asi většina ví, jsou plné energie, jelikož jsou součástí modré letky a modrá letka se stará o chod many po celém světě. Má to být proto modrá dračice Stelagosa, která pošle náhodného hrdinu neboli vás, abyste se s ním vypořádali, jelikož v poslední době způsoboval větší a větší problémy. Jdete proto do jeho jeskyně, kde ho najdete a pokusíte se ho zabít, než ho přivedete zpátky do svých smyslů a on vám řekne, že není tak špatný a že se živí na těchto dracích pouze, aby přežil. Nemá žádné jiné motivy, nechce vyvražit modrou letku, jednoduše chce přežít. A nakonec se nabídne, že se přidá na vaši stranu a taktéž pomůže drakům z modré letky, aby mohli obnovit jejich velkého vůdce, Senegose, nejstaršího modrého draka, který není aspektem. Runas má poté tedy s vaší pomocí pomáhat tomuhle drakovi, získávat si lepší reputaci s modrou letkou a taktéž se trošičku seznámit se samotným hráčem, kterého začne považovat za přítele, jelikož nebýt jeho, tak v té jeskyni nejspíše zemře. Tak či tak, Runas nyní musí najít nový zdroj energie, jelikož se nemůže živit na drakoch a proto bude sbírat takzvanou Ancient Mana, neboli prastarou manu, kterou jednoduše najde na zemi. Během tohle všeho Runas bude taktéž vždycky neskutečně pozitivní, bude všechno brát na lehkou váhu a taktéž se hodně dobře seznámí se samotným hráčem, kterého bude považovat za svého nejlepšího přítele. Bohužel všechno se změní, když velká armáda Withered zaútočí na samotného Senegose, poté co vlastně Runas společně s hrdinou zaútočí na obří sídlo Withered. A hrdina se má proto vrátit do Azurubing Repose, kde se nachází samotný Senegos a zde ho bránit. Bohužel během téhle bitvy Runas nebude přítomný. Někde se ztratí. A má to být drak z modré letky, který během boje upozorní, že nějaký Nightborn zabloudil do jeskyně poblíž Azurubing Repose. A proto to má být právě hrdina, který prozkoumá, co se v téhle jeskyni děje. Bohužel jediné, co zde najde, tak je Runas, kterému už nedokáže pomoct nic jiného než Nightvale a žádná mana, která se nachází v Azuně, by ho nedokázala dostat zpátky do smyslu. A Runas se proto s vámi rozloučí. Hunger is consuming my very mind. It is taking every ounce of my energy to just... Can you hear me, my friend? I cannot see you anymore. I think perhaps it is time to say goodbye then. Thank you, my friend, for letting my last few hours mean something. A tohle byl celý příběh Runase, kterého bohužel potkal osud horší než je smrt. Runas je stále naživu, ale nyní už pouze jako zvíře, které si vás nepamatuje a nepamatuje si vůbec nikoho jiného. Runas se proto ztratí v jeskyních a vy už o něm nikdy neuslyšíte. A to by bylo všechno pro celý jeho příběh, stejně tak, jako je konec téhle epizodě. Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete zanechat like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé dva dny. Pro dnešek by to bylo avšak všechno a já už bych se s vámi chtěl rozloučit, takže se zatím mějte a doufám, že se uvidíme u další epizody.
Zatím.